Kristin. Wow. A tu na seznamu ještě nemám. Ty jo, ale ona jen tak do videa se mnou nepůjde. Moment. Nápadíček. Tak a pojď ven. Chcem točit parkour. Jo? Proto jsem tě svázal. Hej, sorry, Kenny, v klidu. Nějaký zajímavý intro muselo být, ne? Tak se uklidni. OK, lidi, tak vás vítáme u dalšího dílu. Čeho? Učím youtubery parkour. Hezky, ona to zná, jo. Ale lidi, my jsme se domluvili s Kerry, aby měla větší motivaci dělat ty prvky pořádně, tyhle ty parkourový. Který? Tak za každý povedený skok nebo nějaký jiný úkol ode mě, Kerry dostane piškot. Ňafa. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak lajkujte u Kerry, jsme taky točili video. OK, nebudeme to protahovat, Kerry, jdem na rozcvičku a kolikátku máš tomu? 36. Tak malinká. Takže, zase tak chytneš tady ty hrazdy, uděláš tohle ten pohyb. Ale něco lehkýho. Okay, to jsem fakt dělal, no. Ne, počkej, ukaž mi to ještě, já nevím. Jako vážně takhle těžký cvik mám dělat znovu? Ty mi to dáváš sežrat za to vaření normálně. Ne, asi kámo, konečně jsi to pochopila. Dokážeš se takhle chytnout a udržet 3 sekundy v téhle pozici, raz, dva, tři. Tak počkej, na stejno, jo, kdo to vydrží. Jsem to teď udělal, co blázníš, nevysiluj mě. Ale ne, já jsem nemyslel takhle. Ale tady v tom. Vypadám, že mám nějaký tady jako... A tak říkala, že děláš nějaký ty sporty a tak. Je. Raz, dva, tři, super. Máme to tam. Ale teď už si zadávám toto, koukej. Ach, já spadnu. No, ještě toto toč. Celý. Pohoda. Hej, ten rozcvičku je docela dobrý. No na to, že mi teda dáváš nejtěžší rozcvičku na světě, tak... Ne, to je jen takový dětský hraní, prosím tě, co děláš. Výjimek. Sleduj. Je, to si pamatuju. To tak... jsem dělala snad nějaký reparát z těláku. Takže se rozeběhneš takhle a odrazíš se tady z nohy a švihneš druhou vlastně přes hrazdu tělo. Ty krása, tak tohle ale... Ale výjimek po dětsku se dělá takhle pro tebe, jo? Ty krása. To mě bavilo. Tohle, tyhle zvuky potřebuji častěji na natáčení. Takový ty zvuky bezmocnosti, takový to, co mám víš, dělat. Víš, jako vysíš a nevíš, co máš udělat. Přesně, takový to sakra, jsem v pasti. Co to třeba přelíst jako takhle na druhou stranu? Geniální, kámo, ty si budeš zadávat úkoly, tak tady máš první pamlsek, protože... Já už se těším. Na? Jo. So tasty. Vážně? Tak se chytneš, tak tam dáš ty kotníky a lezeš. Hop, hotovo. Pro tebe? Máš fantazii? Nevím, třeba vyset hlavou dolů. Je to bezpečný pro tebe? Ne. Takhle tam dáš, provlíkneš. Hej, to je tlustý. Jo. Tak nic. Fail. Nějak ti to nevyšlo. Sakra stěn. Vrať mi to, to je moje. Pro tebe. Já víš co? Já jdu chvilku brečet nad tím, že svoboda slova na YouTube už neexistuje. To jo, no. A svoboda ukazování zadku. Na Instagramu taky ne. Už já taky. Já jdu se brečet, počkej, tak jdem brečet společně, protože já brečím nad Instagramem, kde jsem měla 350 a smazali mi to kvůli smajlíkům. Kvůli sprostým smajlíkům, kvůli Lilku a broskvi. A já už nemůžu říct žádný sprostý slovo, třeba jako ty... A tak, chápete. Tady tě naučíme... Tady si jdeš udělat ty knedlíky znova. Ne, precis. Jo, precu. Ty vole, já jsem moc těžký na to, tak ty jsi lehčí, tak odsaď. Sem budeš dopadat, tady je čisto, tady. Pojď si to zkusit nejdřív na trávníku. No, tak pojď. Hustý. Dobrý, a znovu. Cože? Musíš tam zůstat.
Hezky, kam. Tak jsem přistála trochu jak pelikán, ale dobrý. Chtěla bych ketlík. Ty nesedíš, děvče, na klíně Santa Clause a nejsou Vánoce a nemůžeš si přát přání. Ketlík? Tak jo. Odsáď budeš skákat s nožmu do ketlíku, takhle. A udržíš to prostě břišákama. Jak čičín. Ano, čiča. Ty nechty. To čičíno, proto chci ketlík. No tak můžeš takhle rovnou. Můžeš klidně rovnou takhle. Nedělá to ten zvuk hnusný, jak ve škole na tabuli. Napište dolů komentáře, jestli si pamatujete ze školy ten hnusný zvuk. Křídovej. Skočíš a teď sleduj. Hop. A přeskočíš. Tak a teď lezeš. A teď co? Teď skočíš na špičky jako kočka na čtyři. Na čtyři takhle. No strašná vejška lidi, počkej. No koukejte na to, to je fakt vysoko. Kapánek si to ulehčil. Ale vylezla jsem to. No vylezla no, a víš proč? No. Já ti trošku pomáhal, jsi nevšimla? Trošku. Ne, hele, tohle bylo skvělý, ale zjím tě, já bych tě chtěl naučit, jak se v parkouru a všude možně dopadá správně. Je to vždycky dopad na špičky, takhle. Takovej ladnej, já to asi tak. Chápu, ale... A ty jsi udělala jednu chybu, ty jsi takhle dopadla a takhle jsi sedla na lejtka. To je nezdravý na vazy. Ty musíš dopadnout a zpevnit svaly tady. Tak, pojď. Pavouk. Kde sundat, pavouk? Sundat. Kámo, teď to je mravenec malinkatej. Tak to sundej, prosím. Koukejte lidi. Prej pavouk. Tohle je mravenec, Kerry. Já se bojím. Co jsi měla z biologie? Já se bojím. Ne! Je tady! Sorry, já jsem musel. Já se bojím. Tak, les, pojď. Tak už ji nedržím zase. A teď na ty špičky nezapomeň a zpevni nohy. Můžu si na to sednout? Ne, prosím, skoč takhle, je to stejná vejška. A nezlomím si nohu. Ne, dopadni na špičky a ruce dopředu, na ruce dopředu. Jenomže kam mám padat na špičky? Sem, na trávu. Já to naskočím, to moc vysoko. Tak si sedni, kámo, já nevím, jak jí pomoct už. Jenomže takhle zase nedopadnu na špičky. Tak mi vylez na záda a pojď dolů. Tak. Dobrý, spokojená. Já bych skočila zase na paty. A to nemůžeš. Proč mě nenaučíš nejdřív padat na špičky a pak tady... všechny ostatní kroky? A co jsem tady dělal? Musíš mi říct třeba, vylez tady na to a padej na špičky. Aha, jo takhle. Víš, než mě jako dáš skočit z takový vejšky. No já jsem ti ukázal, jak máš dopadnout z té vejšky. No jo, jsem... ale když mi ukážeš tohle, tak to... No, a když to teď udělala dobře, tak proč to neuděláš stejně tam? Máš dopadnout na špičky a na ruce. No teď už je mi ta houby platný, když už jsem tady. Jdeš a tamhle pak ty špalky projdeš. Pak projdeš tam, vidíš to, ručkování. Tak, to jdem, pojď. Za každý dotknutí země pět tak pánských země kliků. Země láva. Země láva, ano. Tak myslím, nehrkej. A sleduj, tady musíš dát takhle nohu. Jo. Ono se to hejbe jak prase, čum. Ty vole. Pojď kehý. Kehý, pojď. Dobrý, seš tam v závěsu těsným? Jo. Tady uděláš takový roštěpot. Dokonce jdu křížem nohama. Hezky. Nebaví, co? Sem nohu. To je ono, a jdem dál. Sportem ke zdraví! Dotkla se země? Já nevím. Práskni to na sebe. Já nevím, já jsem to necítila, jsem tak se je to dobře, tak pojď dál. Dotkla pojď jsem dál. Se nebo ne? Jdem dál. Ty vole, tohle si užiješ. Tady se zamotáš a zavoláme hasiče. Já počkám, až to přeleze. Teď ty. Já. Není to nic, z čeho bych se kácela. Tak jo, tak tě vyženem do větší vejšky. Koukej, to není celý. Dostaneš se nahoru? Na nohy? No, a co tam budu dělat? No, projdem to kolem dokola. Tak, dej si tam nohu. Hlavně v klidu, prosím tě. A máš se dostat na nohy. Počkej, je to pevný? Ne! Já myslím, že to je pevný. Prostě se postav na nohy a projdi to kolem dokola. Ruku. Jak ruku, když jsem dole? To musíš nahoru. Já to nevylezu. 6.5 hours later. Bojím hrozně moc. To je fakt široký strašně. Strašně bojím. Ruku. Ne, já bych chtěla, abys to chodila. Ruku. Druhou ruku. Produkce, prosím, člověka. Díky, človíčku. Jsem šel kolem. Prosím, chytejte mě, kdybych spadla. Jo, budem chytat. Fouká vítr. Já neudělám krok. Je to malý krok pro Kerry Kirsten, ale obrovský skok pro učím youtubery parkour. Hezky, udělala milimetrový pokrok. Hej, ono to jde. No, hele, co kdybys potom fakt chodila, když chodíš tady na zemi? To ne,
neudělám. Jdi teď pomalu zase do čupu na 4. Dobrý? Co děláš? No já ti chci sundat. Jo, aha. Šlápni mi na ruku. Ne, to si vyvrátím ruce. Ne. Šlápni. Jsi vyklad botočce. To nejde, abys mi šlapala na záda. Co to bylo za nápad? Hasiče. My jsme ji dostali docela do vysoký svízelný situace. Já jsem z toho úplně v háji. Ne! Tak se pust teď. Tady se pust už. Už se pust, sakra. Sakra. Tak to byla nejhorší challenge mýho života. Tak si odpočiň, dám ti piškoty. Všechno bude dobrý, zavoláme psycholožce. Fuj, to je hnusný. Takhle se to dělá, Kerry. Zaslouží si, zaslouží. Napište do komentáře, jestli byste zvládli vylíst tam na to prkno. Ono to hlavně na tom videu bude vypadat strašně nízký a hrozně bezpečný. Přičtěte k tomu ještě výšku 168 cm českých. Tak Robine, tohle je na začátek úplně před první vlastně záběr, jak jsme řekli, že jdem na to, na rozcvičku, jo? Tohle je ta rozcvička. Ne, co kecáš, ta rozcvička byla, jak jsi mě pověsil na tento. To je hned potom. To bylo bez rozcvičení a jo. To se nedělo. Takže každopádně další rozcvička pro Kerry spočívá v tom, že vyber si piškot, polož si ho sem na trávu, tady je čistá tráva, polož si sem. Tohle si vyzkoušejte doma, s prarodičema, maminkou, tatínkem, s trejdou a tak. Máš na úkol tohle to zvednout zubama ze země. Nesmíš položit kolena. Drž mi kolena. Jo, budeš vracet, jo? Ne, počkej, kolenem se nesmím dotknout. Nesmíš se dotknout kolenem. A rukou, jo? Ne. Rukama ani kolenama se nemůžeš dotknout. Tady mravenec mi na to už leze. To nevadí, to máš s masem, to je ono. Ne, nepočítá. Sleduj, takhle dostaneš nějak nohy. A vohneš se. Jo, trošku víc se rozjeď. Hlavně, aby ti tam nic neruplo. No, pojď. Ještě. Tak to vcucni jak vysaváč. Drž mi vlasy. Dobře. No. Yes! Ale spát. Tak to... Já ti to neuznám. Tak pojď. No, to už uznáme, je to tam. Ty vole, dobrá challenge, kámo. A šlapej. To je divný říct, Kerry, a šlapej. Kerry mi bude stát na lopatkách, já budu dělat klik a je to dobrá challenge, tak jdeme na to, hurá do toho. Ale já spadnu. Tak pak se odrážíš, když budeš padat do strany, jo? Stojíš? Aha. Tak pokrč trošku kolena. Aha, mám. A ruce od sebe. Mám. Tak jdem. Dobrý. Je to tam, jo. Víš, co jsem posiloval nejvíc? Ramena. Břicho. Ty krás. Kuka. No to určitě. Kuka přišel. To je pro stáňu jenom. Kuka. Ne. Ty nechodíš plavka? Ne, chodím takhle. A v čem se koupeš? Jo, v neopranu. Já zapomněla, ty jsi jeden z těch, co mě disuje na tom Instagramu za ty plavky. Někdo to dělat musí. Tak lidi nemají svůj život. A potřebujou mít nějaký život. Ne, oni se potřebujou zabavit tím, že prostě tě hejtujou a myslí si, že tě to štve a že ti tím znepříjemňují život a že máš taky pak nepříjemný život stejně jako oni. Oh. To je takový začarovaný kruh. Oni to dělají, že je to trend. Prostě už je jo, trend jo. Někoho hejtovat. Já vím. A jsem se hejtoval Kerry. Wow. Jo. Tak jo, jestli souhlasíte s tím názorem, pište like. Komentář a like. Hlavně lajkujte, Kerry je nejlepší borka na světě. A teď ji naučíme letadílko. A takhle počkej, si lehneš že na bříško. Počkej, že mě chytneš za ruku a za nohu. To mě dělal děda, když jsem byla jako malá. Takhle? Jo, a vykloubil mě rameno. Hele, pojď plava. Ty vole. No, mě tlačej kostičky. A všude kostičky. Tak to nebudem dělat. To tlačí. Budeš takhle, to děláš tenhle pohyb a zpátky. Takže se jakoby vysadím. Jo, vysaď se. Dolů. A nahoru. Ještě níž. Ne? Nemáš tricepsy, jo? Chápete to? Ona se narodila bez tricepsů. No mám, ale jako slabý. Nenabouchaný. Chceš třeba jít po svých? Nechceš mi přinést drink? Dala bych si mojito bez alkoholu. Já nepiju. Přeskoky. Uděláme speed step. Tak. A pak prostrčíš nohu skrz mezen. Hop. Dobrý. Prosím tě, nech tu nohu na levičce do konce. Dobrý to bylo. Běžíš, odrazíš se ze země a uděláš to samý. Yes, máme to. A teď se odraž ze země. Šup, yes, jo, děkuju. Dobrý. Děkuju. Balancovat. Odsaď,
projít, tamhle skočit pak na to. Balanc. Sem na snožmo. Jo, snožmo. Jo. No tak řeknu prácu, no. Tak a se běhnout. A tamhle vyběhnout až nahoru. A sprint! Bum, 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 bum. Dobrý. Já ti dám válečný úkol. Krokodýlek. OK na to? Tam mi podle mě neprojede zadek. Pojď si, pojď si. Ach, nedám to. Oj, prosím, pojď. Ještě. Bolí. Ještě chvilku. Dělej. Yes. Koukej na to. Ty nemáš prsa, já jsem si je oddřela vozem. Hele, prosím, produkci, utřít. Produkce. Tohle na YouTube nemůže být. Nemůže. Pojď tu hender. Takhle opřeš ruce. To vím, odrazíš a přeskočíš se nohama. Já nevím, proč tady jsem, když víš všechno, tak se uč sama. Proč škrtáš tou nohou, mi řeknu. Počkej, tak potřebuji si to vošahat, ne? Mm-hmm. Hlavně, že všemu rozumíš. Hlavně, že víš, co mám zadávat, víš? No tak mi to předveď. No, si myslím. Ale takhle dáš ruce, takhle se odrazíš. Vemeš tyhle dvě hnáty, položíš tě sem a skočíš takhle, vemeš ty nohy a takhle přeskočíš, chápeš to se? Já vím, co ale... je těžkýho? Yes! Dáme lazy. Ruka takhle z boku, švíháš pravou a pak zase dáváš levačku. No ale ta levačka musí dopadnout dřív, než dopadnou nohy. Jo, jo, jakoby. Hm? Jakoby. A poslední věc, zkusíme tě rozsekat u konga. To jsi proskočil mezi rukama. Jo, to byl kong, děkuju. Ale ty víš sama, že nebyl. Hezky! Stačí! Škrtla jsem, ale já už nebudu pokoušet, ty jsi moc zrahocená youtuberka pro tuhle československou scénu. Nebudu si tady rakvit krásný youtuberky, takhle jsem to chtěl říct, jo? Frog stand, takže ruce od sebe a jenom se pomalinku převážíš a balancuješ. No neboj se víc naklonit. A few moments later. Nevím. Nevíš, nejde ne? Mi to. Mně šlo o to, já jsem ti chtěl zadat právě hvězdu a já jsem chtěl jenom mít jistotu, že v té hvězdě udržíš svoji váhu na rukách. No. Spor ležmo, pojď. Do stojky. Tak, drž, drž, drž. Dobrý, drž. Hezky, drž. Tak to zvládnem. Takže hvězda, ruce takhle. Dáváš ruce na zem, takhle bokem. No. Ale tak to nejde. Počkej, co je? Stůj! Stůj! Hvězdu už jsi zkusila. Tam jsi teda jako silně neuspěla. Chceš si to napravit? Jo, stojku teda. Já můžu být fakt učitel tělocviku, kdyby mi nevyšel YouTube. Předvedu. Tak. A sama doputuješ na nohy. Chápem? Takže jakoby... Hezky. Já se připadám normálně jak na základce, jakže prostě na těláku. Já jsem tělocvikář starý, prosím pěkně, kdybyste nevěděli. Tohle je moje nejtěžší natáčení prostě téhle série. Já nepřeháním, chci říct. Nemůžeš se udržet, co? Já se nemůžu udržet, já mám tak pitomý hlášky. Já mám úplně dementní komentáře. Já jsem vyčerpaný z toho, jak je Kerry dobrá. Sjížděj ti oči. Sjížděj mi oči tam, kam by neměli. Učitel tohle dělat nesmí. Řekni mi moje příjmení, prosím. Provoz. Počkej, máš to někde napsaný, já nevím, jak ty písmenka jdou po sobě. Moje ime je Taras Anatolijevič Pohorozny. Budeš do té svojí skvělé stojky a pak pomaličku budeš přepadávat. Úplně pomalu. Tak, a teď padáš. Takhle. Když ty padáš hladně, já padám prostě, že se rozplácnu. No pojď. Co na to? Ona se rozložila, musíte jí sebrat jak pucle. Musíte jí sebrat. Ale ty jsi potřela kolínko. Když to nic není. Do stojky a pak přepadneš do mostu. Stačí zpevnit svaly. Ona se ti to řekne, když je máš. A ty máš svaly, jak bys si chodila takhle. Já mám základní. No, to... Je želé. Želé, no ty bys chodila jak takový to... Drž to, drž to. No skvělý, co děláš, ty máš dobrý most, ty krásu. No a teď pojď do přemetu. Zvedni se na nohy.
kotou dozadu, šup, hned, hned, bez keců. Dělá ukaž se to. Mi ho. No, ukaž mi ho. Jo. Ten kotoul. No, takhle koukej. Děláš pohyb. Bokem. Pojď, no, jo. No. Vidíš to? To je dobrý. Pojď. A zvedej. Dobrý, nebudem to dělat. Já nechci, abys umřela. Ale už jsem to jednou udělal. Jo, ale přes rameno. To nevadí, to stačí. Tohle videu, dávej tyhle věci, pojď tverk, šup. Jo? Jo, šup, ušli to tam. Jo, ze zádu. A jestli to vůbec umíš? Tak je to dobrý. To je jako by docela, jo, no. Mám tady tenhle míč a uděláme si s ním vlastně kliky. Máš ruku na míči a půjdeš takhle klik dolů a jakmile půjdeš nahoru, tak strčíš míč a otočíš to, uděláš další klik. Míš? Tak, takhle máš bej. Takhle máš bej. To je ono. No a nahoru. A teď otoč. A dolů úplně. Úplně. To je špatně, to je špatně. Nejde ten víc. Zadek ti zůstává pořád takhle. Ty se musíš naučit, milá zlata, ten zadek občas taky schovat. Problém je, že ten zadek máš takhle vyšpulenej, ještě na schvál. Já ho nespulím na schvál, to tak má. Se podívej. Nebudu ti čumět na zadek, neblbni. Challenge. Jo? To nenastoupím ani. Musíš jednu nohu dát doleva a pravou doprava. Nejsi v prostředku. Tohle s sedním carry, to je hodně hustý. Hele. Dobrý to bylo. Hej, mě napadla úplně hustá dětská hra, přeskákat tyhle kamery, úplně všechny. Ne, dobře, tak jenom z tohohle, tam ty znaš. Takový paty to byly. Tak počkej tady ještě. Na špičky, prosím. Dobrý. Velmi dobré, jasný. Velmi elegantní, slečno. Jsme na závěru a hodnotíme. Takže základy, dávala s překážkou dráhu, to ti šlo moc krásně, to se mi líbilo. Taky mi přidej za to, jak jsem vylezla na to. No teď jo, to nebude, všechno bude. A vylezla jsi na tu vysokou dětskou prolejzačku, no to bylo hodně hustý, my jsme ti museli sundávat, takže ti uberu body za to, že jsem měl stres z toho, že spadneš. Cože? No tak sorry, ale neměla jsi tam dělat hysterku, když jsi stála pevně na zemi. Kdo by tady dělal hysterku, kdybych spadla? No já, proto mě to bolí, takže za psychickou újmu ti za základy dám jenom 8 bodů. Jseš zmetek. No, víc si nedám. Kongas nezvládla, Lazio si zvládla, Speedstep taky. Počkej, všechno jsem zvládla. Tak mi dej Konga. Víc jsi říkal, že to skoro bylo, jenom ano, skoro, slyšíš tam to slovo skoro? Takže skoro 7 bodů. Víc si nezasloužíš, jako snažila ses, měla jsi hodně výmluv, to bylo skvělý, to se mi na tom líbilo. Pořád jsi říkala, že máš málo síly a moc strachu. Kdyby to bylo opačně, tak by to bylo ideální, no. Takže, hvězda, nedala jsi, kotoul si zvládla, stojku si zvládla, stojku do přemetu si taky zvládla. Most byl skvělej, takže za akrobacii ti dávám 7. Krásný počet, 22 vodíků získáváš. To je dobrý. Huja! Je to krásný, 22 z 30, nádhera si myslím. Upřímně myslím, jsem za tebe rád. Já myslím, že jsem kryt. Jo, já taky. Je to ještě dobrý. Je to fakt super. Já myslím, že jak si ti líbilo tady jako účinkovat v parkouru? Mě to bavilo, jakoby, že jsem se tak trochu překonala a že jsem se donutila, jako, protože víš, abych jen tak jako nešla, prostě, že bych si řekla, tak udělám stojku a, no jasně. A prostě to. A tak jsem zkusila zase něco, co bych normálně jako neudělala. Paráda, takže jsem rád. Prostě zkoušet nový věci. Yes. Ke který jsme točili video, koukněte dolů do popisku, lajkujte tohle videjko o 106 a jestli byste chtěli nějaký battle mezi youtuberkama v parkouru, dejte vědět, kdo s kým. By mohlo být zajímavý, pište. Spíš napište, jestli chcete video, jak učím tady ho tvarkovat.
Kámo, to je, tak můžete psát i twerk, kdo by měl zájem o twerk, pište dolů, který si to bude číst, aspoň má konečně možnost číst mý komentáře pod videama, ho, díky. A my se s vámi loučíme, pozdravujte mámu, uvidíme se u dalších videí, čus! A Kerry, pojď beko. Cože? Já kecám. Nebych věděla, co to je. Ty nevíš, to je beko? To je salto dozadu přece? Jo, aha. Půjdeš ho? Švihni. Šup, takhle. A vyskoč ještě s nohou, odraž se teď. A bez salta jenom. Jo, a takhle, když necháš ty kolena tady, tak to roztočíš. Jako k sobě mám jo, prostě. Jo, jo. Kanička. Jako vážně. Ona si... Kámo. Adrenalin v žilách, už se vaří. A ona, hej, kanička. 3, 2, 1, teď. No tak, tak se, ty jsi to teď předtím udělala, ty jsi udělala to. Tak to udělej. Lepší to nebude, děti a diváci. My se s vámi loučíme, Kerry zvládla. Ale protočila jsem to. Takhle musíš.